Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjuf.cz. Tři na hodin, 40 minut nás bude čekat zahájení volné sestavy na hudbu. Nejprve učíme jezdce grejdu 1 a 2. Jako první vidíme Marcelu Lochovskou s violou, následně pak Vladimíra Votřela a Kristýnu Rudolfovou. To budou jezdce grejdu 1 až 2. Ty bojují v tom vlastním svém oddělení jezdců a následně pak budeme přestovat obdelník na 60. a uvidíme zbylou část jezdců, tedy druhé oddělení para Grid 4 a 5, Terezu Rubcovou, Zoru Fialovou, Jiřího Gigasa a Lucii Putnovou. Thank you.
Luna dokončila vodní dvojice startovní listiny, volné sestavy na hudbu, grejdu 1 až 3, Marcela Lochovská s Vilou za jezdecký klub Artex Nejdek a připravuje se Vladimír Votřel, který bude jako druhý startující sedle Olde Burského Vlacha Ruby Beetle. Finální zapsaný skóre pro úvodní závodovací dvojici 72,56%. To je výsledek v rámci volné sestavy. Pro dvojici Marcela Lochovská a Viola. Připravuje se Vladimír Votřel a Ruby Beetle.
Kluvila dokončila druhá rovnice startovní Missing Grade 1 až 3, Vladimíro Třela, Ruby Beetle, stáje Montrea. A jako třetí se připravou v rámci závěrečné dvojice pro Grade 1 až 3, kde jsme měli tři startující dvojice, Kristina Rudolfa a Belfast za Equis Hool. Každopádně mají stále ještě 3 minuty k dobru ke svému času. A máme finální hodnocení pro dvojici Vladimír Votřel a Ruby Beetle v rámci volné sestavy. Je zde výsledek zapsaný 70,578%. To je pro dvojici Vladimír Votřel a Ruby Beetle. Písmenu je 69,9 desetin, v C 71,667 a v H 70,167%. V rámci druhého kola tedy zapisuje Vladimír Votřela Ruby Beetle 70,578%. A poslední dvojicí v rámci druhého kola mistrovské dvoukolové soutěže pro jezdce Paragrade 1 až 3 Belfast a Kristina Rudolfová Equis Hool. Thank you.
Hulu nám dokončila třetí dvojce v rámci mistrovské soutěže Para Grade 1 až 3. Belfast a Kristina Rulfová. Ní tedy hodnotí rozhodčí, dochází při stavbě obdélníku na 60. A za 14 minut Tereza Rubcová, Mon Air, Stajerzárka. Mezitím upravíme obdélník na 60. velikost a pochopitelně budeme znát výsledky pro Kristínu Rulfovou s Belfastem. Máme zapsaný výsledek pro dvojici Belfast a Kristína Rudolfová dokončí za 69,912%. Volnou se stavu na hudbu druhého kola soutěže Para Grade 1 až 3. Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz.
V rámci mistrovské soutěže dvoukolové pana pro jezdce grejdu 1, 2 a 3. Na místě třetím končí Kristýna Rudolfová Belfast. Na místě druhém končí Vladimír Hopřel Ruby Beetle a mistryní republiky bude po té avizované 15. hodině v tom prvním dekorovacím bloku mistrovství republiky pro 2024 vyhlášena dekorována Marca Lohovská a Viola, dvojice reprezentující jezdecký klub Artek Snejdek. To je první známé pořadí pro para jezdci grejdů 1 až 3. Thank you.
ale miláci řekli, že to přesně vrátí.
Volná sestava na hudbu úvodní zahajovací dvojice startovní listiny druhého kola jezdců v rámci mistrovství republiky Para Grade 4 a 5. Tedy Zrubcové z Mon Air ze stáje Rozárka. Počkáme pochopitelně na hodnocení a další dvojicí, která se připravuje Zuzana Fialová z jezdeckého klubu Flamenco Sloupno. Pochopitelně až budeme mít jasné známky a hodnocení pro úvodní zahajovací dvojici v rámci mistrovské dvoukolové soutěže kategorie Super Grade 4 a 5. Hodnocení pro dvojici Tereza Dubcová Mon Air stáje Rozárka v rámci druhého kola v rámci volné sestavy 68,817%. Dvojici zapsaný výsledek. Zona Fialová a Belten.
Blur a dokončila dvojice Zuzana Fialová, byl ten jezdecký klub Flamenco Slovno, připravuje se Stalenera Jiří Gilgas. Výsledek pro Zuzanu Fialovou z Belten v rámci druhého kola volné sestavy na hudbu 63,183%, kdy v jednotlivých písmenech byla Zuzka hodnocena v E 65,50%, v C 63,125%, v M 61,375%. Výsledné finální skóre 63,183%. Tam se připravuje poslední z pětkových účastníků Jiří Gilgas Stalenera, tedy účastníků Grade 5. Kdo to je tady? Správně.
Úlohu nám dokončila třetí dvojice, startovní číslené listiny druhého kola volné sestavy na hudbu. Jestli se dle paragrejdu 4 na 5 Jiří Diuga, Stellanera, dvojice reprezentující stáje Montreal. No a nyní se nám v rámci grejdu 4 bude prezentovat poslední závěrečná dvojice Lucie Putnová April. Jinak připomínáme, že okolo 14.50 minut by se nám měly už shromažďovat elitní tři dětsko-juniorská družstva Koňmo na opracovišti. Další účastníci na čtvrtém, pátém místě budou přítomny dekorování pěšmo. Měli bychom jít na opracovišti také všechny účastníky, kteří dokončili dvoukolovou mistrovskou soutěž dětí. Ty také budou všichni Koňmo účastní dekorování. Nejprve budeme sledovat defilovat umístěné od těch nejhorších míst po šesté místo. Se nám vždy jednotlivě zde představí v rámci okružní klusové cesty okolo dresurního obdélníku, okolo Suchovic. No a následně pak uvidíme v obdélníku letní pětici. Ta letní pětka bude mít sebou i držiče ve vhodném a bezpečném obutí. Zetorky nejsou potřeba, ale pevné boty se budou hodit. No a pochopitelně uvítáme i všechny účastníky para. Ty pochopitelně přijdou pěšmo a na ruce předvedou koně i ošetřovatelé. A dekorování bude probíhat pořadí děti, para a družstva dětí juniorů. No my čekáme na poslední započtený výsledek v rámci grejdu 5. Ten aktuálně v tuto chvíli máme 63,725% je výsledek pro dvojici Jiří Diogas a Stellanera. To je výsledek, který zapisujeme pro druhé kolo volné sestavy na hudbu v rámci úlohy Paranovis pro jezdce 3 jezdce grejdu 5. No a nyní v této sloučené mistrovské soutěži uvidíme i jednu jeskyni grejdu 4, Luci Putnovou z April. Thank you.
Přelice Putnová a Pryl, dvojice reprezentující tělový volno jezdeckou jednotu Lucky Drásov. To byla poslední dvojice, která uzavřela volné sestavy na hudbu pro jezdce v sedle Para a Lucie tedy v rámci gradu 4 a 5 bude zapisovat hodnocení do té sloučené soutěže jezdců gradu 4 a 5. Takže vyčkáme, jak vše dopadne. Jenom avizujeme od 15 hodin dekorování nejprve děti, následně para a poté družstva dětí juniorů. Poprosím, aby byli všichni připraveni. Instrukce vám dají šéfové ekip a z té vadního pracoviště. Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjuf.cz Jako řeknou za pocem, jsme lepší, jsme spolu jdou.